Bonasera tutti, jsem nesmírně šťastný, že můžu oblékat tento dres. Víš, kdo to řekl? Martin Grajca. Martin Grajca, no, první Fiorentina. Tiskovce. Bonasera tutti, jsem nesmírně šťastný, že můžu oblékat tento dres. Hezký den, Spartani, vítejte u rozhovoru, který vzniká speciálně pro členy Sparta klubu, byť jeho úvodní část vám nabízíme i volně na YouTube. No a protagonisty tohohle rozhovoru budou dva hráči Sparty, dva nedávní střelci hetriků, Láďa Krejčí. Láďo, vítej. Zdarec, Spartani. A Adam Hložek. Zdravím, Spartani. Otázky na kluky jste posílali vy dva, tedy vy dva. A to jestli já nedáte na toho Silvestra, tak odmítám tam se jakkoliv angažovat taky. Tak my jsme si posílali otázky. My dva jsme si dali otázky a my vám na ně tady odpovíme, protože nemáme co dělat doma. Nevadí, Luky, pojď, soustřeď se. No hlavně jako ten brněnský vzduch, to se nedá porovnat jako tady s tím okolním vzduchem. To ti nabije, tam přijedeš, to jenom stačí si otevřít okýnko a už prostě to na tebe dýchá. Nedá se to vysvětlit, ale Hložan třeba ví, o čem mluvím. Přesně tak, my vlastně jsme dělali, i když třeba někdo, jeden z nás třeba nejel do Brna, tak jsme si ve flašce vozili ten kyslík z Brna. Jak daleko jsou vlastně Rosice a Ivančice Hložanovo od sebe? 10 minut? 8 minut? No, asi tak, no, 8 kilometrů nějakých. A potkali jste se někdy jako dřív než ve Spartě? Ne, já jsem se potkal s jeho bráchu. No potkali jako. Jako, myslíš třeba na hřišti, vole? No. Já si ho vole, počkej, můžu mluvit, já? Povídej. No já, když jsem poprvé zaregistroval Láďu, tak to bylo, myslím, že na výběrech, kdy on byl samozřejmě ve starších ročníkách, ale pamatuju si ho tak, že měl... Brno venko, výběr, jo. Jo, že měl hnědý vlasy a takhle melír. Blondětej, takže tak si ho pamatuju. No. Jsi měl takovou náročnou pubertu? Ne, my jsme vyhráli se Zborovkou jakoby republikový finále do Rone Cupu a potom jsme jeli na mistrovství světa a udělali jsme si to všichni. Jako, takže to bylo jako pozůstalek tam z toho. No. Samozřejmě Hložan zapomněl dodat, že okres Brno venkov, byl jsem v útoku, byl jsem nejlepší střelec. To a Hložan právě ke mně jako takhle zhlížel, jako, že když byl v těch nižších, že bych chtěl být jako já. Hložane, když Krejda si tě dobíral, že byl tvůj vzor, tak kdybyste dneska byli v souboji jeden na jednoho, dali jste se jich třeba 10 takhle, jako ty bys útočil, on by bránil, tak kdo by byl lepší, kdo by z toho vyšel vítězně? Ptá se Petr Frank tady na takovouhle otázku. Tak podle toho, jaký bychom měli vyznačený pole, no. Myslím si, že když se dívám tamhle na to hřiště a stál by proti mě sám tam, tak bych ho obešel 10krát. Obešel by tě, jo, 10krát. No tak prostě jo, asi, jo, jako on asi jako v tomhle... Není špatný. No jako to je strašně silné, ale jako kdyby jsme šli do hlav, tak 9 vyhraju. Jako musím to tak říct, no. Jako beru se taky za dobrýho hlavičkáře, ale Krejda je o krok dál, no. Ještě bychom chtěli mít, až se budeme vracet někdy, tak víc titul než pan Baránek. Aby si z nás furt nedělal srandu, takže... A kolik on jich má? 5, takže víc než 5. Teď se zdravíme, teď můžeme říct, že se zdravíme. Takže ukážeme takhle 5, takhle si plásne. A já mu na to řeknu, že mám 2 typ sport cupy. A MOL cup máš taky. A MOL cup. Kolik on má MOL cupu? On říkal, že to nepočítá. To je mi soutěž pro něho. Protože hrál vždycky v úterý. Že to nehrál prej, to je to. Že odpočíval tohle době. Když se nám volkám, tak on odpočíval. A šetřil se prej na úterý, protože to hrál Ligu mistrů. Ještě mě zajímá téma rozhovoru, protože když jsi přišel do klubu, tak jsi to vůbec neměl rád. Ani ti to třeba na začátku tolik nešlo. Tak... Ty vole. Ty vole. To mě zajímá, jestli si k tomu... Jestli jsi si k tomu nějak změnil svůj přístup, protože mám pocit, že jsi na sobě zapracoval v tomhle směru, tak jestli to bylo cílený, nebo jak to teď vnímáš, třeba rozhovory? Tak vnímám to úplně stejně jak ty z těch rozhovorů, že jsem to neměl rád, protože jsem ty rozhovory dělal s tebou a takže jsem z toho rozhovoru byl třeba nervóznější než při zápase, takže...
A pak si zjistil, že je to hrozně příjemný. Ty jsi mohl strašně posekat, jsi mohl krásně posekat, že to nevyužil. Mohl, že? A jak jsem ho měl? No krásně začal, že jo, protože jsem to dělal s tebou a ty to děláš na třeba. Tak já začnu znovu. Takhle mi to stačí, jasně. Ne, tak samozřejmě navážu na ty rozhovory, samozřejmě, když jsem byl mladý, tak jsem to neměl moc rád. Nebo jsem se styděl, nebo byl jsem nervózní a samozřejmě, když rozhovor děláš tady s Lukášem Pečením, tak to vždycky není příjemný a býval jsem nervózně. No. Já jenom k tomu jenom Hložan vždycky, než jde na rozhovor s tebou nebo celkově, tak on má takovou 5minutovou promluvu před zrcadlem a zkouší se, jako sám si pokládá otázky a sám si odpovídá a kouká, jak na to vypadá. Jak mluví. To není pravda. A to asi dělá obecně, než jde kamkoliv, ne? Jako do televize, tak. No nevím, no. Jako vždycky to dělá v kabině, jako když jdeš na preview, tak on si to upne před zrcadlo. A... Prakticky ještě zadejchaný, asi těžko si vyhodnotíš to utkání nějak v celku. No tak s tím zadýcháním to je podle mě jako v klidu, tam úplně hnedka nejde. Ty zase že tolik toho nenaběháš. Já naběhám úplně nejvíc ze všech, ale v pohodě. Nevidí, zase se kana odpůkáš. Nevadí, nezjišťuj si informace o hráčích, který bereš na rozhovory. Prostě rozhovory patří to k tomu, no. My jsme ještě, nebo já už moc ne, ten, no, tež, tam je ten Hložan ještě hodně mladý, takže on jich takže hodně, takže... Až si ho tady vezmeš ve 33, tak si tě třeba namažde na chlebe, jak ty si mažeš jeho. Vidíš prostě, že ty mě furt potopíš. Zvalí, ty mě zvalí. Potopíš, počkej, ty mě potopíš, že mě nešly rozhovory. Ne, ale počkej. Bylo mi 16 let. Já bych tě viděl tebe v 16 letech, vole. No ty vole, já jsem viděl tvůj rozhovor, vole, v české televizi, jak tam jsi v sáčku, vole, takhle, tady s tímhle přesně. A takhle tam jsi, vole, křečovitej, vole. Ne, ale já to směřovalo k tomu, že jsem tě chtěl pochválit, že teď už děláš dobře, víš? A vidíš, že jsem tě nepotopil. No, já taky ne, ale. No nic. No, on tě chtěl potopit, já taky. Adame, kdo je cenější, Hložek nebo Krejčí na kartičce? Ty vole, když o tom nevíš, tak to, kdybys o tom nějaký měl základní informace, tak se na tohle ani nezeptáš. Ale to vysvětlete. Tak... On má úplně jiný karty, jakože já mám jednu kartu a on má 4 druhý karet. Aha. Tak já vůbec nemám ty, a i kdybych to měl, tak to asi jasný, ne? Prostě. Jakože bon. No jasně. No tak. To kdybych se tě zeptal, teď ti nějak můžu posekat, vole. Mám úplně příležitost. No a jestli třeba ty nebo Jaromír Soukup, a je to úplně jasný, že Jaromír Soukup, jo. A ta otázka je jaká? No kdo je lepší moderátor? No nic, hlo, já se zeptám jinak, Kolikrát máš svoji kartičku? Já jenom omlouvám se, utřu tady kout. No dobře, no, beru to, že si neodpověděl. Udělej si svoje okénko. A v tom si udělejte tu rubriku. Dobře, tak zdravíme off-season podcast. Ještě Michála Trajbala zajímá, možná to souvisí s těma přestupama, jaký umíte cizí jazyky, kluci. No, tak začni. Brněnština se teda nepočítá. Hantec se tomu říká brněnština. Promiň. Jsme nesmí dali ty trika, vole. To je pravda. Jo, já jsem se neptal ještě na... Jo, dobrý, Luka. Tak já... Já bych chtěl nějakou otázku o automobilech. Nemáš tam nějakou? Mám. Super. Ty řekneš jako Brňák, řekneš, vole, neřekneš Šalina, ty vole. Ty máš tričko Brno a řekneš tramvaj, vole. Já ti řeknu, my jsme hráli první kolo v Brně. My jsme hráli první kolo v Brně a já jsem vzal Hanyho a Karu na procházku Brnem, že mu to ukážu. Jakože byli oba dva úplně uněšení a chcou se tam vrátit, to prostě úplně pominu, jo. Tady končí první část rozhovoru, která byla určená volně pro YouTube. Zbytek uvidí nebo už viděli členové Sparta klubu a vy ostatní, kteří ještě členové nejste, tak určitě o tom zauvažujte pro příští sezónu. Mějte se fajn a fanděte Spartě. Zdarec, čau.